Sportlizer nežere jenom chytrý telefon. Ne, tam je jakoby číslo normálně vedený, tak se pořád nevěděl, jestli to... Leží v šatně někde, tak je nechutný. Co to? Co by se podobně a nějak... A pohovor, čeká se, že to bude tak hodiny, tak půl hodiny, maximálně hodinu, to bylo co Thank you.